Na to, jaký typ motoru ve vozidle máme, nejsnadněji poznáme, když půjdeme natankovat. Samozřejmě, pokud mám vozidlo půjčený, nevím, co tam je za motor, třeba tomu tak dobře nerozumím, nejlepší je otevřít si víčko nádrže. Máme napsaný typ paliva, dokonce i na tom vnitřním víčku je napsaný typ paliva. Takže zde máme motor na motorovou naftu, je to máme napsáno jako diesel, podle pana Diesla, který vymyslel tento motor. Zde vidíme motor vznětový. Na první pohled je vidět, že tady je jakási vysokotlaká rampa a vstřikovače a žádné vysokonapěťové kabely ani svíčky zde nenalezneme. Je to opět stejné jako u předchozího zážehového motoru. Barevně značené nádobky, kde se co doplňuje. Opět najdeme si v dokumentaci, co do takového motoru patří. Naftový motor má též turbo, akorát má navíc nějakou další elektroniku, co se týká řízení vstřikování motorové nafty. Na rampě vidíme, že tu máme nějaký snímač vysokého tlaku, někde bude i regulátor tlaku v rampě. Další věc, kterou vidíme, je například palivový filtr. Ten u zážehového motoru bývá blízko nádrže anebo v nádrži, tudíž se nemění, ale na motorovou naftu filtr měnit musíme. Vidíme, že máme i větší akumulátor, protože při tom startu ten motor má vyšší tlaky, tudíž je ten starter víc namáhaný, musí být silnější a potřebujeme více proudu. Zde vidíme barevně označené dráty, ty nám vedou na žhavící svíčky. Ty použijeme vlastně před startem a krátce po startu během zahřívací fáze motoru, kdy nám vlastně dožhavuje ten prostor spalovací, aby se nám lépe znítila ta nafta.